akcii. Soupeř ve verky! Tak ahoj na hřiště, ty veličenstvo. Hele, sépijáku, ještě něco. Hrajem podle pravidel ze San Antonia. Co je to za pravidla? Sleduj. Ale to byl faul. Fňukat můžeš mamince, sépijáku? Mami, nechci o tom slyšet. Další kolo fotbal. Co prosím? Ten, kdo skóruje, vybírá sport pro další kolo. Já myslela, že znáš pravidla. No ano, jistě, jak jinak, no. Fajn, tak chytni tohle. Cože? Ale no tak, vždyť jsem nebyl připravený. Bez přestávky, americký fotbal. Dej mi vteřinku, ano. A vítězem se stává Veverka Sandy. Fajn zápas, sepia.